černý jako dvěřo. Já si je posvítím, jsi černý. Když mi posvítím, jsi kurva. Černý. Jsi tak černý, že vidím tu černou plešku. Tvoje černá pleška je tak tvrdá, že uklidně vole, padnu. Tvoje černá pleška. Ne. Světlo na černou plešku. Světlo za černou plešku. A ty studuješ ve mládí Eva Buzna. Eva Buzna. Hoď To znamená, že jsme bráchové. Pane, to znamená, že jsme bráchové. Hoď na mě Emo A Emo, panenka, dílo přes Tatako zdáma, kdo chce panenku? Chce panenku? Dobí. Nabízím 1000 korun. Panenka dobí. Přijde Tatako, přijde, hej. Tak. Prosím, Tatáka bude dobí. Tatáka. Hočiče. A kečup taky. A to Emo, panenka. Hočice, Tatáka dobí. Kečup, nemáme kečup. Kečup, buď si Pane, to na břicho, abyste Nabízíte kečup, pane? Mrdám vám na peřinu, mě se nechce vytahovat. Nikomu běžná. Pane, nabízíte kečup? Tato Emo, panenka, už má Tatáku, hočiči a ještě má kečup. Paní kečup. Hermeloidy, kečup. Hej, tak pryč. Tak se tam otevři se, že? Jo. Jak vždycky tam počítáš do 10 vždycky.